Čiče, jsem Mikrona, vítám vás u nového videa. Jsem tady furt sám, bohužel. A my jsme tady s kamošem jsme prostě kupali. A našli jsme tady jeskyňu. Tady se tady bývá dobrý růd. A našli jsme prostě, jo, máme. Našli jsme prostě, nemáme ještě jakoby ten portál. Takže se tady staknu. Nemáme ještě najít ten portál, ale doufám, že ho brzo najdem. Ale kamoš musel odejít, takže nic, já tam natačet. Sekni prokopu. Něco tam bude. Jenom kniha a papír. To je blbý. Když jsem se stákl v pavučině. OK. Tři cesty. A turma jsme vlastně... Jo, turma jsme přišli. A já jsem šel vlastně, dokud to šel někde zadem. Jsem vlastně... No. Já to tady prohledám. Jo, mimochodem, tudyme nahoru je naše vesnice. Jsi tady dodělal dvě bříky. A nahoře je prostě náš barák. Mně se to seklo. A vyplo. To... Jep. Přesně tady. Co to dělá? Tady je jour. Musím nějak označit. Uj. Tak já se k vám vrátím, až nějak to tady pohledám. Tak zatím. OK, jsem zpátky, prochodil jsem to tady a řeknu vám, není tady vůbec portál. Je spíš náhodně prostě vygenerovaný, prostě bez portálu. Prostě procházel jsem to tady asi tak 15 minut, ale vůbec nic, furt jsem chodil do kolečka. A aspoň máme nějaký loot. Dobrý, ještě jsem tam našel jedné knihovny. Ale nic víc. V těch knihovnách, teda v té česce. V těch knihovnách v té česce jsem našla ještě jedny. A tam byly prostě, myslím, 6 papíru jenom. Takže úplně hovno. Tak mysli? Ne, bohužel. Pak to nejde. Já jsem se chtěl kouknout, jestli tady jde vycraftit mapa. Bohužel ne. Jo, ještě. Možná jste si všimli, že jsem to tady aj dodělal. Jo, dodělal. Dělal jsem to za kameru strašně. Já jsem tak dělal 2 dny za kamerou, mám pocit. Tady jsem to vlastně dodělával. To druhý patro. Tady jak mám vlastně věci pro kluky, kdyby tady někdo byl. Tady ještě hodím stranu, to prostě bordel. Ještě, bum, bum. Nějak jen to tady naházím. Tak. Myslím, že něco nemám v peci. Jo, již házím. Mám 15 železa celkem. OK. Tady nejsou vlastně knihy. Ne. Ještě další věc. Já jsem byl na výpravě.
jestli jste o tom víte, a mám prostě full iron. Potom jak jsem byl v té výpravě, na té výpravě ztratil jsem se. A přežíval jsem prostě jen tak v přírodě prostě. A já jsem hledal domů. A byl jsem tam jako zhruba tak celkově tak 8 mark Minecraftových dní. Takže to bylo fakt jako na homby. A cestou zpátky jako jsem dom. Jak jsem šel okolo řeky, jsem něco našel. A ukážu vám za chvilku co. Ok, už se pomalu blížím. Tam v dálce vidíte vesnici. Ta vesnice je strašně rozlehlá. Ona tam má tak 4, 8, ne, nějak okolo 5 takhle z těch lampionů z té červené vlny. No, ona je to černá, ale my tady jaksi tvůrci tohoto se nemohli neuměli nějak přijedat. Koukám, že tady je kývko. Ty jsem si ani nevšiml. Ale nechodil jsem tady moc. A další. Jak tu levituje. Jo, v Minecraftu je toho tady všechno možné. Ale úplně všechno. A jak vidíte, až teď koncem prošel úplně celou vesnici. Tam ta moje je vyvražděná. A za druhý prostě malinká. Tak můžete do komentů napsat. Jo? Můžete do komentů napsat, jestli bych si měl přesídlit sem do týhle ty rozláhlý. A nebo v tam tými malý. Můžete jako v tom dobře říct v komentech hlasovat. Jak to kovárna je tam. Kovárnu jsem vybral. Bylo tam nějaký železo. Takže z toho mám i ten iron, vycraftil jsem tam klukom aj něco. Vidíte, ještě jsem tady nechal dvě, ale o tom ani nevím. Dám se zase na inventáře. A jako mohli byste ještě psát do komentů, jestli bych měl chodit jako tahanec na výpravy. Jako za kamerou, dodělávat si hodně za kamerou nebo na video. A jestli bych měl chodit na nějaký ty výpravy a to. Fakt mě to jako zajímá, co si myslíte, jako. Mě ty výpravy, jakoby, mě baví, ale zároveň a jí nebaví. Je to strašně složitý se mnou, já vím. Ale vlastně tam doma, to fakt jako bylo to šílený. Celkově jsem to dodělával jako dva reální dny jako v životě. Jakoby nedělával jsem jako barák a prostě na té vesnici jsem dělal jako dva dny v reálu. Takže jako mě to zabralo strašně moc času. Zajímalo by mě, proč na poušti rostou houbičky. Fakt divný, nějaký bůh asi. Přeskočím. Tak. A tímhle tím směrem by měla být naše vesnice. Jako v téhle vesnici se zatím můžu postavit někdy nějaký dočasný barák. Uvidíme, tady nějaký dřeva se mu vezmu. Potřebuji furt dřevo. Nemám už ani to uhlí, jak já jsem si jakoby celkově jsem našel dva, no celkově tak 4 taky. Železa jsem se natěžil v výpravě, že jsem byl těch 8 dní v Minecraftu. Takže jsem si tam natěžil vlastně tak 3-4 staky ironu. Potom jsem tam jednou jsem chcípl. Takže to byl ten 8. den. Já jsem chcípl, protože mě zabil creeper, on mě odbouchl, zezadu jsem zdrhal. Ale bohužel tady nejde utíkat, takže mě odbouchl, protože mě k tomu pinknul skeleton. A to fakt nechcete, když se vám stane. Nejhorší kombinace dvou skeletonů a jednoho creepera.
Nebo víc creeperů a jednoho skeletona. To ještě horší. No tak on pinknul, on to odbouh. Přišel jsem tam. Půlku věcí mě odbouchl ten creeper. Takže jsem byl dost naštvaný a ještě víc jsem byl naštvaný. Když jsem zjistil, že mě vlastně to sakra jsem zapomněl co říct. Jo, když mě odbouchlo všechny ty irony, co jsem si vytěžil a zůstal mě tam 3/4 ironu. Jakoby 3/4 staku z ironu. Jo, jsem říkal, že se nějak začíná stmívat, že nemůžu spát. Tak. Mám nějaký dřevo, to si rovnou rozkrtím. Tak. Ale jako fakt jako portál, jak jsem myslel. Už mám hnedka pod barákem portál do endu, ty vole. Já jsem se takhle lekl, ale vždycky jak si většinou zapnu kreativ v tom normálním Minecraftu, tak já si zapnu prostě kreativ. A teďko jak mám zaplý kreativ, tak prostě hážu ty oči z endu, a je v endra. Takže já prostě vyhodím a ono je to ukáže většinou na pouštní vesnici. Na nějakou malou a právě to je něco podobného toto. Fakt šílený. Jo, ještě jsem se tady jako, jsem se rozhodl, že budu žírat brambory. Že budu takový vegan, dal bych říct. Tady rovnou sklidím. A mě napadlo, že bych si... No jako nebudu žírat jenom brambory. Já budu žírat aj to... Sakra, jo, chleba. Mě napadlo, že bych žírala i chleba, protože... Já už mám chleba tak... 200 skoro. Takže jako... nic se prostě nemusí říkat okolo toho úplně. Kdy máš chlib? Prostě Tomáš prostě přišel úplně takový... úplně naštvaný, on měl prostě půlku svědíčku, protože... mu tam začal šikanovat skeletoní. On měl půlku HP. A jako tam prostě začal šikanovat, on byl úplně na straně, kde má něco k jídlu, já mu prostě tam hodil ten stak těch chlebů a ten druhý stak jsem se nechal. On byl úplně tak spokojený a potom odbuchl creeper, jak to žíral. Nevím, to ještě tady možná bude dělat. A jo, tady. Tady prostě Tomáš šel, tam se to začal žrat. Byl někde tady. A vlastně najednou bum, úplně vylítla. A on úplně zahřval, jako v reálu prostě úplně zahřval. Já jsem se lekl, co je. A prostě Tomáš úplně byl úplně vyděšený, co se stalo. Prostě já přišel a prostě takový úplně tady tahle prostě jabka rozházený a to. A prostě tady prostě jsem viděl ještě ty partikly, které letěly vzduchem toho creepera, jak bouchl. To bylo hrozný. Ale jak prostě měli jste slyšet, jak on prostě vyjekl. Prostě úplně. To bylo šílený, ještě tady odbuchl mě barák. To měl opravit, já nebo se přestěhovat do té druhé vesnice. To je jako, ale ta druhá vesnice se mně líbí, ale zase v které si jsem byl zabydlený. To já vůbec nevím, jestli se tam přestěhovat nebo ne. Mě by to fakt zajímalo, tak pište do komentářů jako co nejrychleji. Abych jakoby viděl, jestli se tam mám přestěhovat nebo ne. Za kamerou bych se tam přestěhoval, možná bych se zničil ten barák. Nebo bych si tam postavil nový, lepší. Takže, že bych se tam přestěhoval. A vedl bych lepší prostě život a tady. Jo, ještě jedna věc. To je hajzl. To je svině. Tomáš, on je z čoho jeden emerald. Já měl 5 emeraldů. On je čornu. Já jsem si říkal, proč jim vylazil do čestek. To je taková svině. Jo, mimochodem tady briky.
jsem se prostě začalo vypalovat, ještě to řeknu. 40, tak si to vypálím. Pálenku si udělám. Ale jako fakt, já jsem ani neviděl, že mi to černou. Prostě teď jako kecám. A najednou bum, zjistím, že to nemám. Protože jsem chtěl ukázat ještě ty dva. A zjistil jsem vlastně, že to nemám. To je taková svině. A jako říkám, měl byste tam hnedko teďko, že jste tam ještě nenapsali komentář. Jakoby o tom, jestli se mám přestěhovat nebo ne, tak tam prosím vás napište rychle. Protože čím víc lidí jako bude psát, takže se jakoby tím rychleji bude další díl. Jo, ještě mě napadlo, že na konci každého jako dílu bych mohl udělat něco. Ještě vám nebudu říkat co, ale už to mám vymyšlený. Už to mám mají připravený. Možná jste viděli, co jsem dělal, co jsem si bral. Už to 100% víte. Ještě mám bramburky. Se vytěžím. A ukončím díl. Které se jsem nezapomněl na všechno. To ještě mrknu po natáčení, se jsem na všechno nezapomněl. Teda se jsem na nic nezapomněl. Tak, já dojdu na to místo. Ještě natáčím. Už to můžete vidět v inventu. To fakt já skáču? Vidíte, to já skáču? No. Tak. Na každém dílu bych si nejradši odpalil TNTčko, kdyby to šlo. Já bych si... nemám nějaký dřevo, škoda. Jdu ještě pro dřevo. Rychle. Mám tady nějaký dřevo? Mám tady crafting. Bože. No, já si tady nahoru odložím věci. Tady fakt rychlovka, doufám. No, ok. Rychle, než se mě vypne natáčení. To by byl velice nerad. Ještě natáčím. Ne. Tady. Altarik. Že by se na každého, na konci každého natáčení prostě šel odbouchnout. To bylo prostě boží. Jsem zvědavý, kam až odlítnu. Zapáleno. Jde se lítat. Čau! Uí. Tak jo. Zjistil jsem, že mě to vůbec nezabije. Tyma. Se zabije aspoň takto. Hej. Skočím tady z boku. Řekl bych, že jsem každou chvilkou vypnu natáčení. Hej, zabij se. Já už vím, jo. Schoř. Cípni, dělej. No proto. Tak jo lidi, toto by bylo pro tohle video všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like, koment. Víš, taky i odběr. A čau.